Já jsem Míša a jsem tady na dovolené. A je to tady hezký? Jo, je. A co tady je moc hezký třeba? Hřiště. A ještě? A jídelna. Fakt jo. A pískoviště. A stromy. A chatičky? Taky. Taky. A jak se ti spínká v chatičce? Dobře. Jak dobře. Nepíchá tě komáři? Ani ne. Mám nejlepší pokojíček. Líbí se mi tady a je tady hezký hřiště. Kánoj jsme jeli. Kánoji? Jo. A kam jste jeli? Do Českého Štembelka. Tak. A jak tady vaří, Míšo? Dobře. A co tě chutnalo nejvíc? Svíčková. A co pak tady točí? Kofou. A co ještě? Malinovku. A pan správce je moc hodnej, nám pouští pohádky. A líbí se mi tady ještě tyhle dřevěný autíčka. A líbí se mi tady ta umývárna. S tím korytem. A líbí se mi tady všechno, co vidím. Já bych tady chtěl být milion roků, ale bohužel si to vyjíždí.